První automobil vznikl v kopřivnické továrně na Kočáry a Bričky v roce 1897. Od dob slavného prezidenta se změnilo mnohé. Firma, která od konce první světové války nese značku Tatra, prošla řadou světlých i kritických okamžiků. V posledních letech, snad vyjma úspěchů nákladních speciálů na rally Paříž-Dakar, převažovaly spíše problémy. I hned po revoluci přerušilo tehdejší vedení dlouholetou spolupráci s Motokovem, který Tatrovky úspěšně prodával v zahraničí. Prodej přes malé firmy se neosvědčil a kopřivnická automobilka tak přišla o tradiční odbytiště. Katastrofální stav nevyřešil ani špičkový americký management, který před svým příchodem na severní Moravu odvrátil kolaps Chrysleru. V roce 1994 se prodalo pouhých 1849 kusů nákladních automobilů, což byla v porovnání s dobou předrevoluční zhruba desetina odbytu. Po nástupu nynějšího ředitele a hlavně po letošním odprodeji většinového podílu akcií Škodě Plzeň se začíná blízkat na lepší časy. K světlejším momentům značky Tatra patřilo i dnešní představení novinky – osobní limuzíny Tatra 700. Přestože výrobní závod v Příboře už není začleněn do svazku s kopřivnickou akciovou společností, je prezentace nové luxusní limuzíny významným počinem pro budoucnost tradiční značky. Nejmladší z dlouhé řady Tatrovek vychází z tradiční koncepce vzduchem chlazeného osmiválce. Zaoblená karoserie je reakcí na světové trendy v automobilovém designu. Určitých změn dostal i interiér vozu a vylepšeny jsou také prvky pasivní bezpečnosti. Ke komfortu přispívá zvýšené odhlučnění vozu. Tatra 700 je vozidlem vyšší střední třídy a je podle výrobce určena pro uživatele, kteří musí často překonávat velké vzdálenosti. Nová Tatrovka se v těchto případech může proměnit v pojízdnou kancelář. Záporem novinky je vyšší spotřeba a především cena. Nová Tatra by se měla prodávat za 1 400 000 korun.